Čau, já vás vítám u nového videa a dneska jsem vyrazil na další enduro závody. Tentokrát je to dvoudenní podnik, který se jmenuje Hardcore Blinduro a specifikum toho blindura je to, že se to jezdí úplně bez tréninku, to znamená všechny ty RZ-ty se jedou rovnou na oči, takže tohle to bude asi hodně zajímavý. Je to moje první zkušenost s tím, takže vlastně nevím zase, co mám úplně očekávat, takže bude to takový autentický. Tím, že je to dvoudenní, tak video bude asi docela dlouhý, takže nebudu zdržovat s dlouhým intrem a pojďme do závodu. Oh man, Jakob Wenzel! Já to kontroluji tady. Vítej na Blinduro. Pípá. Kraniče máme? Máme v batohu. Vodu, sláču, všechno máš. Vyrazím Kuba Wenzel, dámy a pánové, vyráží Čágo. Dík, jedem. No a jedem. V dalším závodě je to docela bizár, že v letošní sezóně už druhý endurovej závod. Tentokrát teda Blinduro, jak jsem říkal, specifikum tohohle z toho závodu je hlavně v tom, že tady neprobíhá vůbec žádný trénink. Dneska ráno jsme sem přijeli a teď jedu na první kopec a vlastně vůbec netuším, co mě čeká, takže bude to zajímavý. No a teďka první stoupání. Většina toho výjezdu byla po lesní cestě, teďka konec. Nebo vypadá to jako konec, je tady už po asfaltce. A jak jsem říkal na začátku, tohle je dvoudenní závod a každý ten den budou 4 RZ-ty, znamená 8 RZ dohromady, takže to bude fakt, jak název zní, hardcore. Jsem na to zvědavej, no. Musím říct, že už tady ten první výjezd je docela náročný, takže jedu pomalinku, abych pošetřil síly a za chvilku se pustíme do první RZ-ty. Dávej, Vojto. Kuba natáčí. Tak hoblu, Vojto, dávej. A dávej. Tak jedem. První RZ-ta. A jdem do toho. Ty krávo, hodně šutru. No, tak to nebylo úplně dobrý začátek, ta nevadí. Jedem. Musím se dostat do nějakého tempa, rozumího, au. Ty vole, tady je rovinka dlouhá. Musím šlapat. Šutry, dobrý, mám pohodu. Jdem dál. A těžký přehod. Tohle mi dal mega zabrat ta rovinka. Pojď. Pojď. No, je to jako fakt docela hustý, mám spoustu měkkých míst a proti tomu ty ostrý šutry, takže jsem se tam hodněkrát jsem se prostě zase klikama, pedálama. Udělal jsem spoustu jako malých chyb a bylo to fakt náročný ten,
ta střední část, kde byla hlavně ta rovinka s tím šlapáním přes ty kořeny. To bylo jako masakr. No dobrý, tak jedničku máme za sebou a ještě 7 dalších. Plnej, ty vole. Jsme na startu druhý RZ-ty. Tady ten transfer byl docela v pohodě, byl celý po asfaltu, takže v klídku. Jak jsem říkal, ta první byla docela ostrá, hnedka takový jako křest ohněm. Tak uvidíme, jak to bude dál, no. Tady to vypadá, že bude asi prudší, takže snad nebude tolik šlapat, to šlapání mě tam fakt zabilo. Tak jedem dvojka! Ta, skoro na držku hned. A teď mi na vnitřek, dobrý. Dobrý. Jedu, jedu, jo? Díky. Ty vole, tam jsem to dřevo urval. Tohle bylo dobrý, ty vole. Koně moje je. Tak jdem. Tak trojka. Drápavačka, dobrý, jedeme, jedeme, jedeme. Ty vole, tohle je dobrý. Pohodě, pohodě, malá chybka, ale čudíme to dál. A, do prdele. Ne, ty vole. To bylo přesně, o tomhle tam kluci mluvili, že tady je taková věc, tak jsem to posral, klasicky, nevadí. Hej, hej, jedu. Dobrý. Tady za mnou je start. Závěrečný čtvrtý RZ-ty dnešního dne. Ta dvojka, trojka, ty byly fakt super. Na té trojce mi přišlo, že jsem měl docela dobře a pak v tom jednom místě jsem prostě vyjel mimo a byla tam fakt vybržděná lajna, takže když jsem se potom ptal na dojezdu lidí, tak všichni, koho jsem potkal, tak říkali, že tam projeli úplně stejně. Takže to myslím, že bude taková chyba, která mě snad nebude tolik stát. Ale musím říct, že ten závod dostává svýho jména, že je to fakt těžký. A je to zábavný, musím říct, že je fakt, fakt dobrý, zatím se bavím. Tak jo, pojďme! Jedem! Je to hezký, ale tak mám toho plný zuby. Pedal Grand, ty vole. Zabloj! Pojď
Máme konec prvního dne. Myslím, že jsem to zvládnul docela v pohodě. Neměl jsem tam nějaký úplně velký chyby, akorát na té trojce jsem si tam lehce lehnul, ale to bylo takové místo, kde my si měli skoro všichni nějaký problémy. A teďka jsem v průběžném pořadí třetí, což je fakt docela velký překvapení pro mě. Je tu vcelku početná konkurence, je tady docela dost lidí z české špičky a jsou tady nějaký hodně rychlí Němci. Takže super, velký překvapení, super pocit, bavilo mě to moc. Takže dneska končíme a vidíme se zase zítra. Tak jo, druhý den, hardcore blinduro. A musím říct, že po tom včerejšku jsem docela dobře zmuchlanej, docela ta únava na mě dopadla. Ale dneska máme teda další 4 RZ-ty. Máme krásný počasí, takže zatím to vypadá dobře. A to průběžný třetí místo je docela dobrá motivace, takže doufám, že se mi to podaří nějak udržet. A hlavně doufám, že ty RZ-ty budou pěkný, protože zvlášť ty 2, 3, 4 včera to bylo fakt super ježdění. Tak jo, jdem na to, jdem závodit. Kuba Vence vyráží. Zdár. Dávej, dávej. Dára porcuje, a Kuba Vence. Tak už to zase loupeme do kopce. Fakt musím se držet prostě na uzdě, protože nemám tolik naježděno. Přece jenom fyzicky jsou tady určitě o hodně lepší jezdci. Takže ty výjezdy jedu fakt pomaličku, snažím se pošetřit ty síly a potom doufám, že to se mi podaří zúročit v těch sezdech, no, abych to nějak fyzicky prostě vydržel. Jo? Tak jo. Tak jedem. První RZ a druhý den. Tohle má být prý hezký. Potkali jsme nějaký lidi na dojezdu. A pedál. Hrozně na tom vlaju, ty vole, to není dobrý. Jedu. Díky. Bota mě spadla do prdele! Co to je? Ne! Ty vole! Já jsem debil! Tak tohle je fakt bizar. Že mi spadne bota. Tady ta první RZ, jakože bylo to docela pěkný. Udělal jsem tam nějaký chybky, byl jsem takový gumovej. Ale prostě ten konec, já jsem tou botou jsem zachytil o nějaký pařez nebo šutr, nebo já nevím, co to bylo. A prostě mi to zulo, i přesto jsem ji měl fakt utaženou. Tyhle, fakt bizár jako. Plně. To si nepředstavíš, pak jsem nevěděl, co dělat, tak jsem jí vesně nějak v ruce, pak jsem spadnul ještě jednou. Jel jsem ponožkou na pedálu, jako tyhle. Jako to bych fakt nevěřil, že něco takového se stane, no. Tak musím to trošku uklidnit a jedeme na další, tak snad to bude lepší. Můžem? Tak jedeme. Tak teď líp nějak. Hlavně v klidu. Jo, napředek. Trošku trialovina. Dobrý. V pohodě. Hlavně v klídku.
Wow. Tohle bylo dobrý, až na to, že jsem si do prdele neotevřel tlumič. Ty vole. Ale zas to jelo teda rychle, jakoby, jak mi to nepružilo. Hustý. Rozhodně si dneska nemůžu stěžovat, že by to bylo bez emocí a bez zážitku. Jako. Na tý první dneska, takže na 5 bota ven. Teďka jsem asi po prostě 15 vteřinách v té RZ-tě zjistil, že mám zamknutý tlumič. Tak jakoby jsem to nechal být, jel jsem na tom, ale jako bylo to docela vtipný. Nevím no, jestli je to tím, že už jsem jako unavený trochu, ale máme ještě dvě před sebou, takže se snažím se kousnout a dotáhnout to pokud možno nějak důstojně. Jo. Je to super, dneska je to lepší než včera, jezdí to. To je lež. Jedem? Jdeme? Jo. Tak jo. Pojď, dávej. Jdem. Pojďme. Hlavně bez chyby, hele. To je důležitý. Jdem dobře. Klidu, tohle je hezký. To umím. Se dal skočit celý. A nevadí. Wow. Jdem. Dobštajn. Už je to dlouhý. Jo, tohle bylo dobrý. Pedály, hele. Fun, fundamentál. Ideálně na tohleto. Držej. Doporučuju. Hashtag product placement, vole. Jesi vole, tohle bylo dobrý. Ko, ofiko, jste to viděli. Jsme na 8. RZ-tě. Závěrečná. Už to tady chystáme. Tohle má být nějaká zavodněnu. Flow. Je to tak, hoši? Je to flow. Tak. Kloučko, krušnohorský. Paráda. Antiflow. No, tak jsem na to zvědavý. Teď trošku mě fakt čím dál tím víc mrzí ta dnešní první. Ale myslím, že ty teďka ty další jsme docela v pohodě, tak snad tady neudělám nějaký úplný blbosti, sjedem to v klidu a uvidíme. Jedem! Jo. Jedem! Tak. Ty vole, tohleto šlapání na začátek, to je hustý. Au, noha, do šutru. No, to nebylo úplně nejlepší, ale dobrý, jedem. Teď jsem něčím chytil hrozně. Ah.
rodiče. Prdele. To jsem posral. Ne, přes jenom úsek. Těžkej. Úplně dojebal. Hele, tady ta poslední, už jsem byl fakt vydechlej, nejel jsem úplně špatně a potom ten závěr, tam co byly ty šutry, já jsem úplně debilně do toho najel, pak mě tam rozhodilo, pak jsem šel do stromu, prostě jich jedna chyba za druhou, úplně jsem se tam zasekal, to je trošku škoda jako no, to prostě byla fakt bída, úplně hrozný, ale jinak dobrý, mám to za sebou. Jsem plný zážitků, emocí. Tak teďka počkáme, jak to vypadá, co se týče pořadí, ale rozhodně jsem si to užil. Tak jo, konec pro teď. Rozpajíc! Kuba Benson! Obrovský překvapení! A skvělej třetí plec. Druhý Christian Textor a Vojta Bláha, suverénně nejrychlejší. Hardcore Flying Duro 2020. Tak jo, Hardcore Blind Duro je za náma. Nakonec třetí místo celkově, z čehož mám velkou radost. Dneska tam bylo spoustu různých problémů, spoustu různých záseků, který jsem měl na těch RZ-ách, ale snažil jsem se to prostě furt tlačit dál. No a nakonec to dalo na pódium, což je fakt neuvěřitelný. Teprve můj druhý enduro závod a myslím, že tenhle ten formát toho blindura mi trošku víc seděl, protože nemám tolik na tom enduro naježděno, ale myslím si, že docela dobře čtu ten terén, takže tohle to bylo super a fakt mě to bavilo. Tím pádem taky, pokud budete mít možnost si někdy vyzkoušet nějaký enduro a nebo dokonce jako je blinduro, tak vřele doporučuji, je to zajímavý a můžu vám říct, že ten zážitek byl fakt intenzivní. Tak jo, já myslím, že to je všechno pro tentokrát. Doufám, že vás to bavilo a vidíme se příště. Mějte se pěkně. Čus!